Hezký den. Dneska bych se s váma chtěl rád zamyslet nad jedním ze způsobů, jakým se ďábel snaží zničit církev. Neboť to je téma, kterým se tady zabýváme již několik neděl. A je to, jak jsme slyšeli, snaha zničit naši blízkost Ježíši. V tom dnešním kázání bych se chtěl podívat na takové tři části. Vlastně proč vůbec ďábel útočí na náš vztah s Ježíšem, jak to dělá a co my s tím můžeme dělat. A na tu otázku, proč ďábel útočí na náš vztah s Ježíšem, bychom mohli tak stručně odpovědět, že ďábel chce zničit naši blízkost Ježíši, aby nás učinil neplodným. Ale ta odpověď vlastně je jenom částečná, protože já říká vlastně, jakoby jaký účel, že máme být neplodnými, ale neříká nic o důvodu. A když se podíváme do Bible, co znamená ďábel, tak jiné pojmenování je Satan, a to znamená protivník, boží nepřítel. A ďábel útočí na nás, protože je božím nepřítelem. Ve starém zákoně o ďáblu čteme, že stojí v opozici vůči Bohu a působí proti tomu, co je pro nás lidi dobré. V novém zákoně vidíme, že ďábel je boží nepřítel, který usiluje zmařit boží plány. A minulou neděli už tady náš kazatel Tomáš Pospíchal zmiňoval, že ďábel útočí na církev právě proto, že skrz to útočí na Boha samotného. Takže to už nebudu víc rozvádět. Takže odpověď na to, proč ďábel útočí na nás, na církev je, protože je boží nepřítel, který se snaží zmařit jak vůli boží, tak to, co je dobré pro nás. Já jsem říkal, že účelem toho, proč vlastně ďábel útočí na naši blízkost Ježíši, je to, aby nás učinil neplodnými. Chtěl bych otevřít společně s vámi 15. kapitolu z Janova evangelia, kde se o tomhle mluví trochu více. Že kdo chcete, můžete si najít 15. kapitola Janova evangelia. Já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Každou mou ratolest, která nenese ovoce, odřezává a každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. Vy jste již čistí pro slovo, které jsem k vám mluvil. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen ven jako ratolest a uschne. Pak ji seberou, hodí do ohně a spálí. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete, a stane se vám. Tím bude oslaven můj otec, budete-li nést hojné ovoce a budete-li mými učedníky. A tak v tomto známém textu se Ježíš připodobňuje k vinnému kmeni a nás k ratolestem, k jednotlivým větvím. A úkolem toho vinného kmene je vzít živiny někde ze země a dovést je do větví, aby ty větve mohly nést ovoce. V ideálním případě nějaké krásné vinné hrozny. A tak chceme-li jako církev oslavit Pána Boha, tak máme být Ježíšovými učedníky a nést hojné ovoce. A ďábel se však snaží zničit naši blízkost Ježíši, protože ví, že pokud budeme přebývat blízko Ježíši, tak ho ohrozíme. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce. Jak úžasné boží zaslíbení. Vzpomeňte si na návštěvu nějakého obchodu, supermarketu, kde jste třeba v sekci ovoce a zelenina mohli najít nějaké krásné hrozny. Ideálně takové, do kterých byste se nejradši zakousli už v tom obchodě. Kdo zůstává ve mně, ten nese hojné ovoce. Ve starém zákoně čteme o Mojžíši, který jednou strávil 40 dní nahoře s Bohem a když se vrátil, tak mu zářil obličej. Blízkost Bohu úplně proměnil. Ježíš řekl o svých učednicích, vy jste světlo světa. A tak na našich životech má být vidět Ježíš. Stejně jako byl vidět na prvních učednicích, o kterých čteme ve Skutcích 4:13.
Když viděli odvahu Petrovu i Janovu a zhledali, že jsou to lidé neučení a prostí, žasli. Poznávali, že jsou to ti, co bývali s Ježíšem. Petr a Jan ti nesli ovoce k boží slávy. Oni měli odvážní. A když je zkoumali ti lidé, ti náboženští vůdce, tak říkali, ale oni jsou úplně obyčejní lidé. Neučení, prostí. A jediné, co jim dodalo sílu, co jim dalo mandát, bylo to, že byli s Ježíšem. A tak ta nejdůležitější otázka, kterou si potřebujeme položit, jestli jsme tou Ježíšovou ratolestí, obrazně řečeno. Jestli si uvěřil biblické zprávě o tom, že Bůh tak miloval svět, že poslal na svět svého jediného syna, Ježíše Krista, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Život věčný s Bohem, aby nesl ovoce, které zůstane. Pokud ne, tak otevři Bibli, přečti si Janovo evangelium, ve kterém je ten dnešní text, a prozkoumej, kým je Ježíš. Pokud uvěříš, vyznáš Bohu své hříchy, své nějaké zlé myšlenky, slova, činy, tak Bůh má moc ti odpustit. Má moc ti obrazně řečeno naroubovat na ten boží kmen a ty můžeš nést ovoce pro věčnost. Ale my, kteří už jsme uvěřili v Ježíši Kristu, tak se potřebujeme klást otázku, jestli vyzařují naše životy něco, jestli nějak odráží Krista způsobem, že lidé řeknou, no Bůh existuje. Nebo se ptejme sami, jestli neseme hojné ovoce. Nebo možná pár zcvrklých kuliček. Jak jsme na tom? Zůstaňte ve mně a já ve vás. Naší zodpovědností je dbát na to, abychom zůstávali v Ježíši. Aby Ježíš zůstával v nás. Někdo sice říká, že to druhá část je vlastně zaslíbení. Když budeme dělat to první, tak Ježíš bude v nás. Ale přemýšlejme o tom, co to znamená, že zůstáváme v Ježíši. Je to o tom, když naše myšlenky, když lásku, touhu směřujeme k Ježíši. A to tím, že opakovaně předkládáme svoji vůli Ježíši. Že Ježíše pozveme do každodenních situací, starostí, které by nás jinak mohly zahltit, a odvez nás od toho. Když jsem říkal, že Ježíš říká, a já ve vás. Jestli chceme, aby Ježíš v nás přebýval, tak mu musíme uvolnit místo. Kdybych chtěl nalít tohle víno do téhle skleničky, myslíte, že by to šlo? Nešlo, protože to mám zavřenou flašku, že? Ale taky by tam nebylo místo. A tak chceme, aby Ježíš zůstával v nás, tak potřebujeme někdy uvolnit mu místo. Vyndat věci, které mu brání. Někdy naše nějaké představy, sobectví a podobně. Zůstaňte ve mně. A to je příkaz. A někdo může říct, to je špatně, protože Bůh to jsou příkazy, zákazy. A někteří lidé tomu tak věří, že křesťanství to je jenom něco, co nás omezuje. Ale Bůh taky zaslibuje. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete, a stane se vám. Blízkost Ježíši nám umožňuje vést plodný modlitební život. A tak se ptejme, jestli věřím v sílu modlitby. A jak se to projevuje v intenzitě a v čase, který věnuju modlitba. A co znamená, že Ježíšovo slovo v nás zůstává? To tom, že ráno si přečtu nějaký verš z Bible nebo z pomůcky, a pak jak jsem v práci, tak si na to ani nevzpomenu. Že v neděli si řeknu, jo, to bylo dobré kázání, tam ta myšlenka mě zaujala, ale týden uteče a můj život zůstal úplně stejný. Věřím, že tohle neznamená, že Ježíšovo slovo v nás zůstává. Pokud nás má zůstávat Ježíšovo slovo, potřebujeme nad ním přemýšlet, nějak si ho uchovávat v srdci, rozvažovat nad tím, jak se to týká nás osobně, jak to můžu prakticky uplatnit v životě, co s tím můžu dělat. A pokud takhle bude Ježíšovo slovo určovat náš život, tak i naše tužby, ale i obsah našich modliteb bude v souladu s tím, co chce Pán Bůh. On rád naše modlitby potom vyslyší. Nebo jsme tam četli další úžasné zaslíbení. Tím bude oslaven můj Otec, když ponesete hojné ovoce a budete mými učedníky. A představa toho, že budeme blízko Ježíši a oslavíme Boha nesením hojné ovoce, ta se ďáblovi nelíbí. A proto se snaží zničit naši blízkost Ježíši. On ví, že pokud se od Boha vzdálíme, tak neponeseme ovoce.
A já jsem to teď mluvil o těch krásných, pozitivních věcech, které jsou v tomto textu, ale Ježíš nemluvil vždycky jenom pozitivně. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. Neboť beze mě nemůžete činit nic. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen ven jako ratolest a uschne. Pak ji seberou, hodí do ohně a spálí. Tak Ježíš nám tady dává i dvě varování. To první, že bez něj nedokážeme nic. A to je nepopulární prohlášení. Ozvlášť v dnešní době, kdy sklera klade hodně důraz na výkon, kdy vidíme výsledky pokroku, kdy slyšíme, že můžeme všechno. Všechno, co chceme, můžeme. Ale problémem je, že samotná aktivita ještě nemusí nic znamenat. Známe příběh dvou sester, Marie a Marty, které jednou navštívil Ježíš a tam Marta toho udělala hodně. Postarala se o občerstvení, teplo rodinného krbu, ale nakonec minula to nejdůležitější. A jako křesťané můžeme a jsme schopni udělat spoustu věcí, které jsou super. Ale pokud tam nebude Ježíš, tak hrozí, že nakonec nepřinesou nic pro Boží království. My se nadřeme, můžeme mít i dobrý pocit, ale hrozí, že to k ničemu nebude. A někdo řekl, že když sloužíme bez Ježíše, tak každá naše aktivita je nula. A že za sebe můžeme navršit spoustu nul, prosím o další slide, ale že vlastně i 100 nul je pořád jenom nula. Ale že když jakákoliv, třeba i nějaká malá věc v našich životech bude s Ježíšem, tak Ježíš je ta velká jednička na začátku. Že možná malá věc, do které nás Pán Bůh povolá, kde se projeví jeho moc, kterou uděláme pod jeho vedením, nakonec bude víc, než když něco uděláme bez něj. Tak věříme tomu, že potřebujeme Boží sílu, že potřebujeme jeho vedení do těch našich každodenních situací. Jak se to projevuje i v naší službě Pánu Bohu? Tohle slovo, že beze mě nemůžete učinit nic. A to druhé varování Ježíšovo je, že bez něj uschneme a staneme se neužitečnými. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen ven jako ratolest a uschne. Pak ji seberou, hodí do ohně a spálí. A podle Ježíše jsou jenom dvě cesty pro větev. Buď se bude vinout plněna mízou, nebo uschne. V 15. kapitole knihy Ezechiel mluví prorok o vinné revě takto. Bere se z něho dřevo ke zhotovení nějakého výrobku? Nebo z něho vezmou dřevo na kolík, na který se zavěšuje různé náčiní? Ani dokud bylo celé, nedal se z něho zhotovit žádný výrobek. Vidíme tady na obrázku kmen vinné revy a to dřevo je takové zkroucené. Z toho ani desku, ani trám nevyrobíte. Pokud chcete udělat ohradu, tak to taky nejde, moc to rovný kolík z toho není. To vinné dřevo samo o sobě je bezcenné. Ale jeho jediné využití je, aby přineslo tu mízu těm větvím a oni mohli přinést ovoce. A pokud to nedělá, tak z toho neuděláme nábytek ani nic dalšího. Ale jak říká prorok, hle, přikládá se na oheň a ten je pozře. A tak si dávejme pozor na to, aby náš vztah s Bohem neuschnul. Usilujme o to být blízko Ježíši, neboť je to velmi důležité. A ďábel ví, jak je to důležité a proto nám v tom všelikými způsoby brání. A tak už jsem odpověděl na tu otázku, proč ďábel útočí na náš vztah s Ježíšem. Je Boží nepřítel, který ví, že pokud budeme přebývat blízko Ježíši, tak ho ohrozíme a zároveň ví, že pokud se od Ježíše vzdálíme, tak neponeseme ovoce. A právě proto chce zničit naši blízkost Ježíši, aby nás učinil neplodnými. A přesuneme se teď k té druhé části, ve které budeme přemýšlet o tom, jak to ďábel dělá. A na tento týden pro nás vychází kapitoly 13 až 15 z knihy Jak zničit církev, kterou společně čteme. A když je čteme ty kapitoly, tak vidíme, že ďábel je v tom velmi kreativní. A pokud jste ty kapitoly neměli možnost si přečíst, doporučuju, abyste si to přečetli. Já se dneska zaměřím na takové tři oblasti, na které ďábel útočí. To první je, že útočí na Boží zbraně a dary, které nám Pán Bůh dal.
Na začátku 13. kapitoly David Novák popisuje zhnusení maluglora nad církví. Čteme tam. Mnozí pacienti jsou z nepřítele a ze služby jemu nadšení a dokonce upadají do stavu horlivosti. Stále dokola opakují to hnusné slovo evangelizace a učením nepřítele otravují své okolí. Modlí se, čímž nás paralyzují. Naštěstí se nemodlí stále, ale i tak to přehánějí. Hrabou se v knize a příliš často tam hledají věci, co tam hledat nemají. Hledají v ní odpovědi na svoje životní otázky. Mají nad knihou spekulovat, nikoli ji aplikovat. A nakonec jsou zachváceni virozou, která se jmenuje vděčnost. Je to krásný obraz křesťanů, kteří jsou blízko Ježíši a nesou hojné ovoce. Je to obraz církve, která se líbí Pánu Bohu, ale nelíbí se ďáblu. Jsme takovou církví, jsem takovým já. A Pán Bůh chce, abychom takovými byli. A tak nám dal mnoho věcí, které nám můžou pomáhat rozvíjet náš vztah s Bohem a naši službu. A ďábel se snaží na ty věci útočit. Jedna z nich je modlitba. Četli jsme, zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete a stane se vám. A ďábel se nás snaží přesvědčit, že modlitba vždycky počká. Že máme na starosti důležitější věci, než se modlit. Znáte to? Já se musím přiznat, že docela často. Nebo další Bible, zůstanou-li má slova ve vás, říká Ježíš. A ďábel se nás bude snažit rozptylit, abychom si z toho, co čteme nebo co slyšíme, nic nepamatovali. Abychom to neaplikovali. Možná můžeme říct, jo, to bylo dobré, to se mu líbí. Ale když hledáme, jak to můžu udělat já ve svém životě, co s tím, tak to už se ďáblu nelíbí. Bůh nám dal společenství s druhými, abychom se mohli pozbuzovat, napomínat, inspirovat. Ale ďábel se bude snažit zničit naše vzájemné vztahy. Skrze srovnávání, kritiku nebo pomluvy, jak jsme slyšeli minule, závist, bude chtít, že se stáhneme do vlastního světa a izolujeme se od ostatních. Nebo vedoucí, Pán Bůh nám dal vedoucí, kteří nás mají vést blíže k němu. Ďábel se bude snažit nějak odrovnat tím, že bude udržovat v poklusu, aby neměli čas na modlitbu, na lidi a na studium Bible. Pán Bůh chce, abychom zvěstovali Ježíše. A ďábel se nám bude snažit sugerovat pocit, že není vhodné někomu tlačit svoje názory. Případně se bude snažit, abychom mluvili jenom o křesťanských hodnotách, o morálce, ale hlavně ne o Ježíši. A poslední je vděčnost. A buďte vděční, píše apoštol Pavel. A ďábel, ten nám bude připomínat to, co nám nejde, to, co nám chybí, kde nemáme dost a tak dále. A tak je ve vašem životě nějaká oblast, kde se ďáblu daří útočit na to, co nám Pán Bůh dává k růstu i k budování vztahu s ním? Přemýšlejme. Daří se na některou z těchto oblastí ďáblu u nás úspěšně útočit? Potom dalším ze způsobů, jak se ďábel snaží nás odvést od blízkého vztahu s Ježíšem, je přílišný důraz na aktivitu. Už jsem dnes mluvil o tom, že Bůh chce, abychom nesli hojné ovoce, jenže my lidé někdy klademe rovnítko mezi ovoce a aktivitu. A tak nám hrozí, že začneme rozdělovat lidi na ty, kteří jsou aktivní a kteří se jenom vezou. To, zda člověk využívá své zdary, zda se zapojuje do dění v církvi, účastní se setkání a tak dále, je důležité. Ale potřebujeme si připomínat, že jako lidé máme tendenci hledět možná až příliš na to, co je před očima, že jsme rychle hotoví ve svém úsudku, ale jenom Pán Bůh zná lidské srdce. Lidem, které bychom nazvali aktivní, hrozí několik věcí. Že pro samou aktivitu přestanou mít čas na modlitby a Bibli. Jak píše David Novák. A právě aktivní lidé někdy pro mnoho věcí, které považují za dobré, neodkladné a důležité, přestávají dělat věci, které za nejdůležitější považuje nepřítel. Dokonce dochází k jevu, který jsme popsali jako služba nepříteli bez vztahu s nepřítelem. Věř či nevěř, ale i tohoto lze u pacientů dosáhnout.
Dotyční pacienta v nepřítele stále věří, dokonce mu slouží, ale nejsou mu blízko. A tak kolik času věnuješ modlitbám a Božímu slovu? Další nebezpečí je, že se začnou porovnávat s těmi, kteří nejsou tak aktivní a začnou se zlobit na jejich neaktivitu. Však vzpomeňte, už jsem tady zmiňoval příklad Marty a Marie. Marta ta se tak zlobila na tu svoji sestru, která jenom byla s Ježíšem. A vlastně nic neudělala, jenom byla s Ježíšem. Nebo další, že se můžou vyčerpat, dojdou jim síly, uženou se. Nebo začnou propadat skepsy. Ale i těm, kteří nejsou tolik vidět, hrozí další věci, zase jiné. Možná můžou začít propadat malomyslnosti, že toho nedokážou tolik, jako ti druzí. Obzvlášť můžou být zklamaní, když si uvědomí, že kvůli nemoci nebo stáří ucházejí síly a lepší už to nebude. A tak se stáhnou. Co bych mohl dát? Já už toho moc nezvládnu. A nebo naopak můžou začít kritizovat ty, kteří něco dělají. Tak jako lidé často rádi kritizují fotbalisty nebo hokejisty, když sledují v televizi jejich utkání. Protože dobře ví, jak by to ti druzí měli dělat. Já už jsem zmiňoval, že automaticky nemůžeme klást rovnítko mezi ovoce a aktivitu. Ale na druhou stranu nemůžeme pominout to, když člověk, když křesťan se straní společenství v církvi, když neslouží Pánu Bohu a podobně. Protože podle Ježíšových slov nesení viditelného ovoce je jedním z indikátorů toho, že jsme mu blízko. A tak pokud vnímáme věci, které nás v životě druhého člověka nějak znepokojují, mluvme o nich. Vždycky však s pokorou a poté, co to probereme v modlitbě s Bohem. Dávejme si pozor, abychom nesoudili, aniž zjistíme více. Nepřítomnost viditelné ovoce nemusí automaticky znamenat, že ten člověk jde daleko od Pána Boha. My tady na Valašsku nepěstujeme tolik vinnou révu, jako třeba někde na jihu, ale hodně tady rostou trnky, švestky nebo trošku níže meruňky. A někdy to znáte, i ve zprávách se o tom píše. Na jaře to všechno krásně vykvete a pak přijde mráz. A ten rok není žádné ovoce. A to neznamená, že ty větve ztratily spojení s kmenem. Ale přišel mráz. A někdy lidé prožijí opravdu nějakou takovou životní facku. Něco je zmrazí. Taková vážná nemoc, úmrtí nebo něco takového. A pak nenesou ovoce. Ale to ještě neznamená, že ztratili vztah s Ježíšem. Jenom možná s něčím velmi zápasí. Nebo nevím, jestli se vám někdy stalo, že když ořezáváte stromky, že chcete uříznout nějakou větev a když ji dořežete, tak tou pilkou omylem říznete ji do druhé. Mně se to občas stává, já v tom nejsem moc dobrý. A potom někdy, když tu větev naříznu příliš, tak když už jsou na ní lísty, tak ony většinou uvadnou a ta větev má problém sama ze sebou. Už na ní většinou ten rok nic není, ale ona se snaží zacelit tu ránu, kterou jsem jí způsobil. A tak někdy člověk nenese ovoce ne proto, že by s Bohem nechtěl nic mít společného, ale nějak zraněný. Něco si potřebuje probrat. A tak automaticky neodsuzujme lidi, kteří v našich očích nenesou ovoce. Ale zkoumejme, čím to je. A na druhé straně ani u těch lidí aktivních se nespokojme s tím, že jsou hodně vidět. Protože aktivita a ovoce nemusí být to samé. Potřebujeme se ptát, jestli nesou zdravé ovoce. Si náhodou za sebou nezanecháváme spálenou zemi, rozbité vztahy. Jestli si neříkáme účel světí prostředky a tak něco uděláme pro Pána Boha, ale je to špatně. Zkoumujeme, zda se v našich životech projevuje ovoce ducha, zase proměňuje charakter. Zda je vidět moc Ducha Svatého dopad do životů druhých, nebo je vidět jenom nějaká aktivita. A tak ať už jsme aktivní více nebo méně, tak pokud nám nějaká křivda, nějaké zranění nebo nějaká nespokojenost, osamění, vyčerpanost nebo cokoliv jiného bere energii, tak hledejme s Pánem Bohem, ale i s druhými, jak to vyřešit. A zároveň nedovolme, aby nás chladnost druhých, ať už domnělá nebo skutečná, vedla k malomyslnosti, skepsi, že to nemá cenu. A tou třetí věcí, posledním typem útoku na blízký vztah s Ježíšem, který chci dnes zmínit, je zaměnění vztahu za zvyk či tradici.
Zůstaňte ve mně a já ve vás, říká Ježíš. Ježíš nás vybízí, abychom mu byli blízko a my ho chceme poslouchat. A tak si někdy začneme budovat systém, který nám má pomoci být blízko Ježíši. Pravidelně si po ránu čteme z Bible nebo z nějaké pomůcky, modlíme se, děláme si stišení a podobně. A jsou to samé skvělé věci, ale někdy se může stát, že sice stále pravidelně čteme, modlíme se, chodíme každou neděli do sboru a nějakým způsobem se nám z toho vytrácí Ježíš, nějak neslyšíme jeho hlas. A určitě to neznamená, že se toho všeho máme zbavit, že máme s vaničkou vylet i dítě, protože tyhle věci mají potenciál nás podržet ve chvílích, kdy prožíváme těžkosti. Někdy můžeme náš život semele a tak my ani bychom nejradši v neděli do sboru nešli, ale nakonec tam jdeme, protože víme, že je to dobré, protože to děláme. A Pán Bůh k nám promluví. Skázání, skrz nějaký rozhovor. Někdo nás povzbudí. Nebo se nám nechce otevřít si Bibli, protože si říkáme, už jsme to četli tolikrát a nejradši bych šel spát, ale otevřeme to, protože víme, že je to dobré a nebo Duch Svatý nám tam něco ukáže. Držme se toho, ale zároveň přemýšlejme, jestli ty věci, které děláme pravidelně, jestli nějak nás přibližují k Ježíši, nebo se z nich stává možná prázdná rutina. A to neznamená, že se jich máme zbavit, možná jenom změnit přístup. A tradice taky lákavá v tom, že je bezpečná, že víme, co bude. Živý vztah s Ježíšem může rozkolebat náš život. Tu nás Ježíš usvědčí z hříchu, tady nás k něčemu povolá. A když si jenom odškrtneme možná to svoje a jdeme dál, tak je to jednodušší. A to se týká jak osobní víry, tak i toho, co děláme jako místní církev, jako společenství. A tak se ptejme sami sebe, co nám nejvíc pomáhá přiblížit se Ježíši. A v jakých situacích si tuhle věc nebo ty věci necháme vzít, kdy jsme ochotni je odsunout na druhou kolej. A jsou nějaké věci v životě, které nás jenom pozbuzují ve zdání toho, že je všecko v pořádku, ale už jsou jenom prázdnou skořápkou, která nás už nevede k Ježíši. A tak v první části jsem mluvil o tom, že ďábel se snaží zničit naši blízkost Ježíši, aby nás učinil neplodnými. V této části jsem mluvil o tom, že je v tom kreativní, že se snaží ohrozit zbraně a dary, které nám Pán Bůh dal, že si využívá aktivitu i pasivitu a že se snaží, abychom nahradili vztah s Ježíšem tradicí, zvykem. A tu poslední část si věnovat krátkému přemýšlení o tom, co s tím můžeme dělat. Jak se bránit? A stručná odpověď by mohla být, že potřebujeme dát vztah s Ježíšem do popředí, byť nás to něco bude stát. Ale k tomu, abychom to mohli udělat, tak nám můžou pomoct takové tři kroky. Představme si, že náš vztah s Bohem je něco, jako když jedeme na loďce. A čas od času je potřeba se podívat, jestli náhodou tam v té loďce není nějaká voda. Jestli nám nějak nechce vlhnout boty. A tak si nějak podívat, jaká je skutečnost. A můžeme taky na náš život s Pánem Bohem se podívat. Můžeme přemýšlet o tom, jestli slyším Boží hlas. Jaké vidím konkrétní ovoce ve svém životě. Jestli mohu s čistým svědomím říct, že je to hojné ovoce, nebo vím, že je to jenom tak něco, že jsem Pánu Bohu dal jenom ten zbytek. Modlím se s očekáváním Božího jednání, nebo se modlím jenom ze zvyku, nebo se modlitbu pověsil na hřebík. Můžeme přemýšlet, kdy a jak konkrétně jsem naposled použil Boží slovo v nějaké konkrétní životní situaci. Můžeme přemýšlet, jestli aktivně používám dary, které mi Pán Bůh dal. Můžeme se zeptat i druhých, jak to vidí. A tak to je ta jedna věc, že se můžeme podívat, jestli tam náhodou není nějaká voda, kterou je potřeba vylít. A ta druhá věc, že potřebujeme taky přemýšlet, pokud tam nějakou vidíme, odkud se bere, jestli tam náhodou není nějaká díra v té lodi. A jestli jste někdo jeli na kánoji, tam většinou bývá taková nějaká kus molitanu, taková houba, že se ta voda nabere, pak se to vyždíme a zase je tam pěkně suchoučko. Ale pokud je tam v lodi nějaká díra nebo víc, tak ta voda tam zase přibyde. A hrozí, že pokud jenom budeme vylívat tu vodu, tak nemáme čas padlovat, nikam nedojedem. A tak je lepší někdy ucpat tu díru, jít z hlouběji. Ptát se proč třeba něco nedělám, co vnímám, že je dobré.
Proč se nemodlím? Je to proto, že fakt nemám čas? Nebo možná nevěřím, že Bůh je dobrý otec, který mi chce něco dát? A podobně. A tohle chce čas. Tak jako ucpat ty díry v té lodi chce čas. A problém je, že když ucpáváme díry v lodi, tak nemáme čas vylévat tu vodu. A najednou si řekne, no to je nepohodlné. Čiže nemám čas vylévat vodu, až mám mokré boty, ponožky, už mám mokré kalhoty. A tak možná jednodušší je pořád jenom vždycky vyždímat to trošku té vody. A ono je jednodušší, možná si říct, tak já se začnu zítra od zítřka víc modlit. Fakt si přečtu každý den nějaký kus Božího slova. Takže možná i dohlouběji a opravdu hledat ty důvody, proč to třeba nedělám. Čemu věřím, jestli nevěřím nějaké lži. A opustit třeba ty špatné věci, které nás k něčemu vedou nebo od něčeho odvádějí. A tohle, abychom mohli udělat, je potřeba dát vztahu s Ježíšem prioritu. Investovat do toho, abychom byli s Pánem Bohem, abychom se zamýšleli nad jednak aktuální situací, ale abychom taky zkoumali třeba, co nás k tomu vede, že nějak žijeme, že něco děláme a něco neděláme, to chce čas. A to nejde snadno. Někdy nás to bude stát, abychom si něco odepřeli. No většinou to není tak, že bychom v životě neměli co dělat. Právě naopak. Máme toho tolik na práci. A tak někdy si musíme cíleně říct, já teď na chvíli i něco dobrého odložím stranou, abych mohl být s Ježíšem, abych prozkoumal, co je zatím, když třeba někde je nějaká něco, co nechci. A pokud chceš dát čas Ježíši prioritu a jak se ti to nedaří, tak je potřeba něco změnit. Alespoň jednu věc. A tak můžeme přemýšlet, jakou jednu věc můžeme v příštím týdnu dělat jinak, než v tomhle, abychom byli blíže Ježíši. Možná si potřebujeme udělat rande s Ježíšem, vyhradit si nějaký delší čas, jenom my, Bible, Pán Bůh. Číst si, modlit se, nebýt ničím rušeni, mobil nechat doma. Nebo můžeme se třeba naučit ten dnešní text, je to 8 veršů, když začnete dneska jeden verš, přidáte každý den jiný, tak do příštího týdne máte hotovo. Můžete pak přemýšlet nad tím, jak co říká Ježíš, být mu blízko, nést ovoce. Nebo můžeme zkusit udělat něco jinak. Pokud ráno si čtete jeden verš, tak si přečtěte celou kapitolu. Pokud rádi přečtěte podle rozpisu 3 kapitoly, tak si přečtěte oddíl a přemýšlejte nad ním. Můžete číst nahlas místo potichu, nebo naopak. Rádi si pustíte chvály, tak zkuste nějaké zaspívat. Modlíte se rádi doma, tak zkuste vyjít ven. Zkusme něco udělat jinak. Nebo možná máte nějakou dobrou tradici, která vám pomáhá být blízko Ježíši. Ale nemáte na ní čas. Tak si zkuste najít čas obnovit to dobré. A tak co uděláte v příštím týdnu jinak? Jak když jsem přemýšlel, že to tady budu říkat, tak jsem si říkal, tak musím si to sám vyzkoušet. Tak jsem si v pondělí nastavil budík o něco dříve než obvykle a strašně se mi nechtělo vstávat. Protože, jak už jsem říkal, ďáblu se nelíbí, když se chceme přiblížit Ježíši. Takže jsem se naučit ten dnešní text a jsem někdy zjistil, že ty verše se mi motají a tak dále. Ale Pán Bůh říká, dává nám zaslíbení, přiblížte se k Bohu a přiblíží se k vám. A tak stojí za to bojovat o to se Ježíši znovu přiblížit více než dříve. A zároveň v tom verši z Jakuba je taky vzepřete se ďáblu a uteče od vás. A tak někdy pokud chceme jít k Ježíši a nějak nám to nejde, tak možná opravdu vyznejme, vzepřeme se ďáblu, řekněme ne, já chci být s Ježíšem, já o to stojím. Požádejme Ježíše o pomoc, aby ten čas, který mu dáme, byl časem setkání s ním. Stojí to za to. A tak na závěr mám jenom krátké shrnutí a jedno přání. Mluvil jsem o tom, že ďábel je boží nepřítel, který ví, že pokud budeme blízko Ježíši, tak ho ohrozíme. A zároveň ví, že pokud se Ježíši vzdálíme, tak neponeseme ovoce. A proto chce zničit naši blízkost Ježíši, aby nás učinil neplodnými. Ďábel je v té své snaze kreativní a snaží se ohrozit zbraně a dary, které nám Pán Bůh dal. Využívá si aktivitu i pasivitu a snaží se, abychom nahradili živý vztah s Ježíšem za tradici a zvyk. A potřebujeme si pravdivě zodpovědět, jak jsme na tom ve vztahu s Bohem, ale taky i do hloubky, jaké jsou zatím motivy, důvody. A dávat vztah s Ježíšem do popředí, byť nás to něco bude stát.
A tak nám všem přeje, abychom zůstávali napojeni na Ježíše. Abychom od něj čerpali sílu a nesli hojné ovoce. Když se nám tohle bude dařit, tak oslavíme Pána Boha a nedovolíme ďáblu, aby zničil církev. Prosím, kdo můžete, abyste se postavili, já se budu za nás modlit.